Ahoj, ahoj. Vítáme vás opět z naší redakce Hrej.cz. Vítáme vás u sledování dalšího dílu pořadu Hrajte s námi, tentokrát State of Decay. A je tady pan zombák Petr. Čau, Petře. Díky, čau, čau. Petr je recenzent téhle hry. Recenzi jste mohli na Hrej číst už na začátku týdne. V pondělí. Petr té hře udělil krásných 8 z 10, což je celkem dost na to, že to je vlastně arkádovka. Tak, tak. Hra, která vyšla na Xbox Live Arcade, ale stala se hitem. Vyjde i na Steamu za chviličku. Ta známka nebejt těch technických problémů, které jsou opravdu značný, tak by asi byla ještě vyšší. Dal bych tomu možná i tu devítku, protože to bylo opravdu slušný. Je to opravdu slušná zábava za relativně jako malý peníze, protože vychází to, že na live já nezaná asi za přepočtu za 4 kila, což je opravdu pěkný. Je to sandboxová zombie záležitost, která je prostě zajímavá tím, že zkrátka se staráte o svoji základnu, o lidi, který tam máte, a tak nějak si pěstujete, že jo, svoji vlastní společnost. Takže v tomhle ohledu to je určitě unikátní. Byť je to arkádová akce, jak se patří, nečekejte žádný hluboký myšlenky ani bohatý strategický systém, ale takový ty prvky tycoonů, RPGčkový věci, ty tam jsou a funguje to víc než dobře. To porovnání s DayZ tady je docela na místě, nicméně DayZ je prostě hardcore a tím to zůstane. Uvidíme, jak bude vypadat, že jo, plnohodnotná DayZ hra, která vyjde jako standalone věc. Myslím si, že to není úplně dobrý porovnávat, ale tyhle hry vedle sebe asi budou porovnávány velice často, až vyleze opravdu kompletní verze DayZ. A v tuhle chvíli není důvod, proč byste tohle neměli hrát, protože je to opravdu, opravdu povedený, je to opravdu pěkný a my si to ukážeme v té následující hodince. Jako tam uvidíte všechno důležitý. Tak to byl úvod. Petře, ty jsi mluvil o tom, že nebudeme hrát úplně začátek, že jsi říkal, že ten začátek je trošku nudný. Já jsem rozjel save, tam v podstatě příběh v téhle hře je na pozadí. Není až tak bohatý, jasně, není důležitý, takže kdybychom hráli prostě konečnou část hry, tak vám nic nevykecáme. Tady jde o to, že už v této fázi po nějakých, já nevím, asi 15 hodinách odehraných máme už otevřený všechny věci, které chceme ukázat, všechny potřebné nástroje, takže začneme na naší základně. Vlastně základna je alfou a omegou téhle hry. Tahle hra vyšla pro Xbox Live Arcade, hrajeme to na Xbox Live Arcade, nicméně se chystá i verze pro PC, já nevím, ta ještě nevyšla, ale je to za dveřma. Je to za dveřma, takže si budete moct zahrát i vy, kdo nemáte konzoli. To srovnání s tím DayZ, a ještě bych se k tomu vrátil, mi to prostě přijde, jako kdybyste srovnávali Call of Duty s Armou. Zhruba tak to je. Asi tak. Jo, prostě DayZ je jakoby zombie arma a tohle to je zombie. Je to prostě spíš arkáda, takže... Tak jo, tady už jsme na té základně, tohle je pokročilá základna. Bláho, to teda ale laguje ten Xbox. Je to pruser, jo. Říkám, tady to prostě nebej tohle, tak ta hra se bude hrát jak víno. Jenomže tady to je to nejmenší, ono to začne trhat. Začínáme ráno, protože já jsem nechtěl začínat v noci. Já jsem ještě v žádný hře neviděl takhle tmavou tmu jako tady. Je to opravdu brutální. Když tak to pak zasvětlíme, to není žádný problém. Takže tady se mrkneme, tohle je ta celá mapa, ve které se vlastně odehrává ten příběh. Jo. Je to opravdu velký. Ono se to nezdá, jak když sednete do auta, tak to projedete za chviličku, to jste za 5 minut na druhém konci mapy. Nicméně, když to prolizáte pěšky, tak je to bolavý, protože všude jsou ty hordy zombáků, je toho docela dost. Jo. Když se podíváte na tu mapu, tak tady máte ty objekty a každý z nich je vlastně samostatný, každý z nich můžete prozkoumat, nějak vybrakovat vodní z domu zásoby. To je prostě věc, která mě na tom bavila nejvíc, překvapivě. Sandboxové hry mají docela problém v tom, že vás zkrátka začnou velice rychle nudit. A tady je to rutina. Naběhnout do nějakého baráku, vybrat zásoby, donést je domů, aby měli lidi co žrát. Tak to děláte často, ale je to zajímavé, tady vás to baví. Takže tady už máme jednoho člena naší družiny a on má nějaký problém. Je smutný. Jimmy Chavez, asi mu chybí Mexiko, nebo odkud je. Nicméně, pojďme na ty dotazy, které samozřejmě čteme a zajímají nás. Je jich tady docela kupa, takže... Nejdřív se to lidem moc nelíbí na první pohled. Vemte v potaz, že je to arkádovka, že je to hra za kolik doláčů? V přepočtu, nebo doláčů, na český je to asi 4 kila zhruba. 4 kila? Což je slušný. Takže ta grafika asi nebude úplně... Počkej, to se nebylo. To byl tady náš kámoš, tady jsme si vybudovali naší palebnou věž ochranou, která je důležitá. Jo, jasně. Vy tam mít nemusíte, vy nemusíte stavět, ale jak vidíte, hodí se to, protože jakmile naběhnou k vám, tak je potřeba to trošku redukovat. Dál, jestli je to online nebo jenom není, single? Čistě single, tak. To je věc, kterou jsem té hře vytýkal asi nejvíc, protože by tomu opravdu slušel nějaký online co-op. Jo? Prostě běhat s kámošem po městě a prohrávat ty baráky. Tady by to opravdu padlo jak prdel na hrnec, jak se říká. Hele, já teď jakoby pořád jsem zaražený úplně tou optimalizací, nebo tím, jak se to trhá, takhle to je fakt celou hru. Ne, já jsem s tím z začátku třeba problém vůbec neměl, ale pak čím místo objevujete, takhle jsme v tom městě obklopený těma zombíkama, tak je to takový docela divoký, ale musím říct, že doma mi to takhle prostě nelazí. Tak nevím, jestli to je tím naším setupem tady, ale nemyslím si, že by nějak extra muselo být. Trhá se to i doopravdy, jako doopravdy nebo normálně, jo, ale říkám, asi se to bude lišit pak podle fáze hry, ve které jste, protože začátku říkám málo zombíků,
čím díl to hrajete, tak tím víc vlastně se objevuje těch zombíků, ty hordy jsou větší a větší a ta obtížnost stoupá docela radikálně, což je jako docela dobrý a zajímavý, protože vás to motivuje se jako vylepšovat a posouvat dál. Hmm. Tak tady máme za úkol se projít s Jimmym, který je smutný. Takže musíme mu tady s ním pomoct, vymlátíme pár zombíků, jemu stoupne sebevědomí a zase bude ta družina v pohodě. Tady to děláte docela často, ono to funguje, protože spousta těch lidí, kteří tam máte, časem prostě ochabne a chtějí se zabít a podobně. Hmm. Další věc, musí se tam jíst? Nemusíte jíst, ale musíte sbírat žrádlo pro tu vaši družinu, jinak lidi se začnou bouřit, začnou umírat. Takže to jsou prostě taková banda neschopáků, který ty musíš jako dělat tak. Přesně tak. Jasně. Tady je ale zase dobrý to, že vy když umřete, tak hra nekončí, ale přepnete se na úplně někoho jiného a pokračujete dál, což je pěkný. A nějaký postih? Jakože by si ztratil nějaký schopnosti nebo výbavu? Jako ty si tu postavu pěstuješ, ona má nějaké své schopnosti, ale jakmile o ní přijdeš, tak je škoda akorát těch skillů, který si nabral. Že? Takže, jasně. No. Tak, tady jsme mu trošku pomohli, vracíme se zpátky. Těhle z těch úkolů tam je vlastně spousta, oni se generují tak nějak průběžně podle toho, kolik lidí máte. Samozřejmě se vyplatí zachraňovat ty přeživší, protože čím víc lidí na základě, tím větší šance, že vás nikdo nepřekvapí. Hmm. Další, zda se respawnujou zásoby v těch budovách po nějakým době? Ne. Ale vy si můžete tu základnu vybudovat tak, že zkrátka nějaký věci nebo nějaký ty zásoby generuje. Takže v tomhle ohledu si musíte vystačit s tím, co máte. Nicméně, abyste všechno vybrali, abyste všechny ty budovy opravdu prolezli a sebrali všechno, tak to vám zabere desítky hodin. Jo. To je opravdu šílený. Co se týče nějakého členění jakoby toho obsahu, jsou tam nějaké mise, teď to je jakoby asi nějaká probíhá. To je jakoby vedlejší mise, tak to je jedna z těch nepovinných. A pak je tam jakoby nějaká tomu příběhová, nebo to tam je čistě free? Příběhová linka tam je, ale není tak patrná. To je jeden z těch speciálních zombáků, to jsou ty obrněný, na který neplatí jako zbraně. Jo takhle, já myslím, ty, co se zakousávají do plotu. Nebo... Tak to bylo ještě to nejmenší, ale mně se minule stalo to, že jsem se propadl do zdi a ten frajer, co šel za mnou, se tam propadl se mnou. Takže to bylo opravdu komický. Tak tady už vidíme na té mapě je takový symbol zombíka a tam kouká, nebo směrem kam kouká, to jsou ty hordy, který vy když dlouho nezabijíte, tak se přemnoží a pak všichni naběhnou na vás. To je hodně blbý. To je opravdu problém, takže tohle člověk musí opravdu řešit. Tady je zajímavý, že když vy tu hru dlouho nehrajete a pak ji zapnete po nějaký době, tak máte zásoby na nule a musíte všechno řešit od začátku. Hmm. Takže se to vlastně v reálném čase tak nějak jakoby i řeší, tady za náma hele, ještě nějaký bastard. Hmm. Ne, v pohodě, to nebudeme řešit. Pak je takový velký tlusťoch, klasická velká tlustá zombie, což je prostě kliše všech kliše. Jasně. Ale to je největší bastard. Kdy nevíš, kdy to jako loupne a on se rozprskne. Přesně tak, na milion malých zombíků. Blíjící zombici to jsou taky prostě. Hele, těch dotazů, ty koukám, zájem je obrovský, takže je to na PC, je to na PS3, není, bohužel ne. Není, vyšlo to jen na Xbox Live Arcade a vyjde to na PCčku, my to hrajeme samozřejmě na Xboxu. Jak to funguje vlastně s tou nákazou? Když tě kousne, tak tě nakazí ne, a zemřeš, nebo prostě tě rozpáře a jsi mrtvej a v pohodě, tak jde o to, že tě můžou akorát zabít prostě tím násilím. Jo, nicméně že pak, ti zkrátka ten health bar klesne, že jo, a je to. Nicméně pak vy vlastně vysíláte, že jo, tady hele, máme medicínku, to donesme domů, to se hodí. Nicméně, když posíláte nějaký členy té družiny na ty mise, ať vybírají takhle ty baráky, tak se může stát, že se v průběhu nakazejí. A pak je na vás, jestli se je tam necháte a budete riskovat, nebo je zabijete. Jo, to znamená, že ho prostě někam odvedete stranou a tam ho sejmete jak starý prase. A nebo ho tam necháte, ale pak se může stát, že vy prostě někam vyrazíte a vrátíte se na základnu a zjistíte, že 3 lidi zemřeli, protože se jeden frajer přeměnil a všechny je pokousal a pozabíjel. Takže v tomhle ohledu já jsem je vždycky zabíjel, protože co, je to hra, nebudeme si tady hrát na nějaký morální následky. No, tady jsme to pěkně nabořili. Další takový dotaz, co se týče těch aut nebo vozidel, jsou tam třeba nějaký vojenský vozidla, nějaký jeepy, tanky? Na žádný jsem nenarazil. Jo, vojenský jeep tam je, ten můžete vzít, ale je těžký se k němu dostat, protože ho mají vojáci a ty nejsou úplně kamarádský. Jasně, oni se asi musí bránit bez ohledu na to, jestli seš nebo nejsi infikovaný. Tak, oni vlastně jsou tady proto, o tom je ten příběh o těch vojácích, jo. Tam samozřejmě nic není tak, jak vypadá a podobně, takže o tom nebudu mluvit, tak nějak to nemá smysl. Asi si to sami tak nějak do toho domyslíte. Tak, tady jsme přinesli ty zásoby zdraví a tam nahoře vlastně vidíme v levém horním rohu podle toho, co máme. Máme tam jídlo, máme tady nějaký léky, náboje a stavební materiály, vlastně, který pak pomocí nich tady budujeme tu základnu. Mm-hmm. Jo, tady to je takový ten lehký stavební prvek, kde si můžete vybírat ty jednotlivý prvky. No, můžete pak vlastně stavět ještě ty budovy, když máte hodně prostoru. Já jsem si vybral tady tu základnu, to depo, protože je veliký a protože tam můžu prostě postavit nějaký stan pro medika, nějakou věž, že jo, vlastně rádiovou a podobně.
pak tam najdete ještě větší, ale k těm už je těžší se dostat, to trvá docela dlouho. Tady si můžeme zaplatit třeba trénink pro ty nováčky, kteří přijdou do toho tábora. Jo, takže to znamená, že když se pak do té postavy přepnete, tak ona je schopnější, má větší staty, je prostě nebezpečnější celkově. Takže opravdu v tomhle ohledu se vyplatí tady to dělat. Nicméně všechno se to zase váže k tomu, kolik vy zásob domů přinesete a podobně. Hmm. Takže je to o tom, velká část hry právě tvořená tím, že vy nabíháte do toho baráku, poberete, co unesete a běžíte zpátky. Ono se to může zdát jako rutina, ono se to počasí taky rutinou stane. Jo, po několika hodinách už to není ani zábavný. Ale těch původních, já nevím, řekněme 20 hodin si prostě užijete, protože člověk vidí ty změny, který on tam nějak, o který se snaží a vidíte je hnedka, jo. Tohle, v tomhle ohledu je to dobrý. Tak, já zase vezmu ty dotazy, prosím vás klidně pište, napište je tam jednou, stačí jednou, já čtu a až prostě přijde chvíle, tak my odpovíme, jo. Nemůžeme jenom trtit dotazy, takže teď to vezmeme trochu jakoby rychle, tak povídej rychle. Okay. Dochází autům palivo? Ne. Jsou tam letadla nebo vrtulníky? Ne. Jaký tam jsou zbraně? To bude trochu delší dotaz. Jsou tam klasický ty ruční zbraně, máme tam nějaký, že jo, vlastně tupý zbraně, jako tady obuchy, kladiva, sekery, jasně. Jasně, golfová hůl a takový. Pak střelné zbraně, typicky samopaly, brokovnice, dítky, různý upravené věci s lepším zaměřovačem a tak. Máš něco tam v dispozici? Ukážeme si to pak? Mrkneme se na to. Já mám hodně na základně, já mám u sebe jako A9. Tady jsou, já většinou fakt nosím zásoby jako na léčení a na energii. Jasně, protože děláš toho taťku šmoulu, který nosí do té základny. Jasně tak. A ono je to i lepší z hlediska nějaký výdrže, protože ta postava se hrozně rychle unaví. Všechny. Mm-hmm. Jo. A to je největší problém téhle hry, že vy chcete utíkat a zjistíte, že ten frajer prostě nemůže, že je hotový. Hey, takže musíš dělat, když musíš schovat. Takže žrádlo nebo počkat. Jo. Čím díl vlastně takže ty musíš za tu... jíst teda nakonec. Musíš, nemusíš, ono to není nutný. Jo, takhle, ale nebo to abys byl funkční, tak to. Nicméně vlastně ta postava, když vy za ní dlouho hrajete, tak ona se unaví, sníží se jí životy, když je hodně zraněná a pak prostě se musíte přepnout do někoho jiného, abyste prostě vydrželi víc a byli jste lepší. To se mi líbí, to je jako lehkej prvek, nějaký náznak, že jo, přežití, ale nic tak násilného jako třeba právě v DayZ, který bylo pro spoustu lidí možná až moc hardkorový. Tak to je takový vlastně krok doprostřed, myslím si, že to je docela ideální. Ta grafika bohužel není nic extra, ale to jasně, se, no, to se dá. Ty bugy a ta grafika prostě hold, bohužel, stojí to 400, vychází to na Xbox Live Arcade, no, takže v tomhle směru asi těžko očekávat prostě grafiku, já nevím čeho. Jasně. Jo, takže to asi je opravdu pochopitelný, ptali jste se nějaký detaily, maximální rozlišení a podobně, takže ještě jednou připomínám, hrajeme na Xboxu, tam těžko takovéhle věci nastavíte, čili ano, maximální detaily. A věřte tomu, že na tom PC to nebude vypadat líp. Myslím, že ne. Jako, to nebude nic extra. Možná si to budete moc upscalovat do nějakého vyššího rozlišení, jo, Full HD, dejme tomu, ale ty textury a všechno podle mě zůstane tak bajoko stejný, že ten rozdíl nebude velký. To se můžeme modlit, že v toho, že zkrátka ta hra pojede trošku líp, že se nebude tak trhat, nebude tak zabugovaná, i když bych na to moc nesázel. Hmm. Tady ta střelba, já jsem obecně ve hře moc jako nestřílel, protože ono jednak máte málo munice a jednak když vystřelíte, tak se k vám z toho okolí nahrne spousta nepřátel a je to v podstatě jakoby až nežádoucí, dá se říct, jo. Takže střílet jenom, když u sebe máte nějaký kámoše, když zkrátka vás má kdo krej. A ještě musíte si být jistý, že když vystřelíte, takže se zkrátka udáme. Tady to je další z těch speciálních bastardů, to je, já nevím, jak on se jmenuje, ale prostě když se k němu přiblíží, tak on křičí a ochromí vás. Takže to je jeden ze 4 takových jakoby silnějších zombíků, který vy budete potkávat. Tady máme za úkol vyčistit tuhle stodolu. To je taky jedna z takových často se opakujících misí. To jsou takový ty generické mise, které vy budete dostávat průběžně. Můžete je plnit a nemusíte. Ono jo, vám vlastně někdo zadá přes vysílačku a buď to ji uděláte a nějak si pomůžete, a nebo ne. Jo. Je to na vás v podstatě, nic špatného se nestane, jenom vám klesne nějaká morálka, ale to zase doplníte rychle tím, že zkrátka donesete nějaký zásoby domů a podobně. Takže v tomhle ohledu je to benevolentní. Ty hlavní mise samozřejmě zůstávají, ty vám nemizej a máte na ně času, kolik chcete. Hele, tady právě, když se bavíme o těch zásobách a podobně, tak tady už Greca to hraje, nebo Greca, už to hraje dlouho, nebo hraje to nějakou dobu a ptá se, že ještě nepřišel na to, jak zajistit, aby ty zásoby přibývaly v té komunitě. Neví Petr, jak to zjistit, jestli stačí vybudovat outpost na místě obchodu a začnou přibývat, nebo... Já to tam jde takhle udělat, jo, to si ještě ukážeme, za chvilku tam doběhneme, nicméně i ty outposty, ty základny vlastně v různých budovách vám nepřidají moc, jo, to opravdu jsou takový víceméně drobáky, nicméně můžeme si to ukázat, když jsme tady, tak to můžeme udělat tady, snad by to mělo jít. Každá vlastně z těch míst je tam nějaký ložisko něčeho, jo, třeba zdraví, léků, nějakých stavebních materiálů a podobně. Tady je napsaný, co to je za hru, tady takhle pod náma je to daný a napsaný, jo, takže tady tam to hledejte vždycky, State of Decay hrajeme. Tak, tady si pustíme, tady vlastně máte tu možnost si přes rádio zavolat nějaký věci. Call for Scavengers, to prostě přijdou lidi ze základny a poberou s váma to, co vy už neunesete. Au, bacha. Ty vás se tady ladím, jde o někouše.
do krku. No, jo, tak to je. Jeden do kulek a do hlavy. Už tak. Asi děti mi nebude. A jaká inteligence nepřátel, tak hloupá, to je asi jaká může inteligence zombíků a spíš těch pomocníků, no, přišlo mi, že se tam spíš motá i tady diváků. Oni zase, oni jsou sice pitomí, ale když už na to přijde, tak jsou docela schopní bojovníci, jo, když jim máte do ruky zbraně, tak jsou docela dobrý, to samý headshot, samý bordel a podobně, takže opravdu toho zabijou docela dost, ale nejsou tam proto, aby si sama povídali a podobně, to spíš jako nějaká záchrana a jistota. Tak, tady jsme si vybudovali ten outpost, což je ta základna. Sem můžete pak nosit zásoby, které vy tak nějak přinesete z okolí. Jo. Tam můžete dát vlastně, máme tam nějakou munici. A tady ty hvězdičky u každý z těch předmětů značí, kolik máte vlastně těch bodů k dispozici, jak moc vás mají ty lidi z vaší komunity rádi a podobně. Jo, takže čím víc jim to donesete, tím líp pro vás. Samozřejmě si pak z toho můžete brát, jak chcete. Tady to je prostě takový záchrana. Prostě jasně, taková, jako... Jo, tak si vezme si pár nábojů do jistoty, kdyby náhodou jsme narazili na nějakého hajzla. A tady právě vám to bude generovat nějaký bodíky, jako jo, třeba budete dostávat, já nevím, léky nebo stavební matroš, ale říkám, není toho moc, opravdu lepší je udělat, prostě někam se vypravit a ovládnout nějaký ty místa, je to lepší. Hmm. Tady ten zombík velký, to je ten prasopes, o kterém jsem mluvil, ten největší hajzl. Jako je buba, z GTAčko, buba. Já na něj nepůjdu, jo, on je hrozně silný, strašně moc vydrží, člověk na něm vyplitvá všechno munici a všechno zdraví, takže ho necháme jít. To je opravdu největší hajzl z celé hry, ten mi vadil prostě, pokaždý jsem na ně narazil, zabil mi asi dva kámoše, takže jsem mu to nikdy neodpustil. A ty zombíci se docela rychle objevují zpátky na těch místech, jo? Respektive jsou tam rozprostřený vlastně celkem často a vlastně nikdy nemůžete vyhladit to místo. Tady jak vidíme na té mapě máme ty mise vyobrazený, tady to je nějaká příběhová, tady někdo volá o pomoc, takže ho necháme, ať si umře. A zkusíme nějaký tady příběhový, setkáme se s Rayem Santosem, což je jeden z původních zakladatelů tady toho městečka. Tam každá takováhle usedlost má nějaký malinký příběh. Jak jsem říkal, ta příběhová linka je nevýrazná, hloupá. Nicméně to vyvrcholení není špatný, to hrajte a objevíte to sami. Já tady diváci říkají, že pak na konci bys měl pak toho bubu najít a dát mu co pro to. Pak se k němu vrátíme a před končením ho zmastíme pořád. Tak, teď jsme tady přejeli tu hordu těch zombáků a je to i takový dotaz od Alího, jestli tam jsou právě nějaký takovýhle vlny, které by útočily, že se na vás nahrnou. To je právě tohle, to jsou tyhle ty vlny těch zombíků, který když preventivně neníčíte, nepřejíždíte tím autem nebo asi možná jdou i vystřílet, ale lepší je auto, nejlepší zbraň. Tak se tam přemnože a pak prostě vás napadne celá tahle vlna, ale že by to jako počítalo vlny jako nějakým survival módu Call of Duty, jo, že vám lezou do baráku a vy prostě na čas musíte odrážet vlnu nepřátel, tak takhle to nefunguje. Tady je to jakoby takový neustále plynoucí, tady Stalker projevil opravdu bystrost a napsal po 10 nebo 15 minutách hraní, že asi to bude survival akce, tak ano, je to survival tak akce, tak. Čili to jakoby plyne neustále a vy se musíte furt vypořádávat s těma hrůzama, který tam na vás vývojáři přichystali. Přesně tak. Tak jaký je cíl té hry? No? Přežít? Jako? Utíct z toho města, to je ten cíl, ale v průběhu musíte samozřejmě přežít. Jo. Ten příběh tady je vyprávěný tím, že vy dorazíte na nějaký bod a zase se trošku posune dál. Není to žádný, tady jsme zrovna v jednom příběhovém takovém questu. To je dárek pro nás. To je jak fakt GTAčko, jako to právě GTA Vice City nebo San Andreas. Ale jako já jsem říkal, jo, my jsme se o tom bavili s Lukášem Kuncem, který to taky hraje, a říkal, že prostě kdyby ta hra byla ještě víc vyladěná, kdyby byla trošku jako bohatší, květnatější, to by mohla směle být třeba na disku. Jo, jako nová, jako krabicový vydání, vůbec by to nebylo na škodu. To je samozřejmě nevidět trošku toho, jak je to krabicový, že teda jak je to digitálně distribuovaný, že to dělá v podstatě malinký tým, že zkrátka to není úplně odladěný, no, což je škoda, to se možná dalo vyřešit, grafiku neřeším, to nemá smysl v tuhle chvíli. A ukazuju, jako. Jo, já to chápu. State of Decay. Tak. Sedneme si k němu do auta. Jste jako špatný, tak já to můžu dát takhle třeba. Co? Už to vidíme, to je jak Nick toho frajera v tom autě. Dobře, tak mě za to, já se vrátím zpátky. Tak teďka musíme, ty vole, to peklo to jezdí jak hajzl. Ježíš, co děláš? To nejede vůbec. Tak trošku se projedeme, mě úplně líto s tím do těch zombáků bourat. Ty vole, to se fakt řídí jak sánky, ty vole. Tak dobrý. To je takový nějaká snaha o Camaro nebo... To je nějaký takový, no, Bumblebee z Transformerů. Bezpohlavní Mustang, něco takovýho. Mrkneme se kam jdeme, ona ta mapa je fakt velká, takže tady žádná navigace není, takže vás vlastně vede jen taková ta šipka na mapě, tam dojedeme. Tak já si nejsem úplně jistý, jestli chci tu hordu tady... Ty vole, jsem řidič, ježiš,
Nebudeme přejít. Hele, bez ohledu na nějaký tady legrácky, Ali se ptá, jestli tam jsou jiný outposty, jiný lidi, jiný skupiny lidí, kteří by třeba mohli pomáhat, nebo naopak útočit na vás ve snaze třeba bránit se, nebo něco. Já jsem ještě narazil na živý lidi, kteří by útočili, nicméně jsou tam i jiný, jsou nazývaný sousedi, jsou to zkrátka lidi, kteří žijou stejně jako vy, jsou zabarikádovaní někde v nějaký budově. A brání se, vy jim můžete pomáhat, jo. Když vy jim pomáháte, tak oni vám zase kryjou prostě záda jindy. To je prostě dobrý, takže vy se opravdu můžete o ně starat tak trošku a ono se vám to časem vrátí. Jo, tady to se mi na fakt líbí, že tady ty prvky tam fungujou, jsou přímočarý, je to prostě matematika, co uděláš, to se ti vrátí a podobně, jo. Takže, to je docela fajn. Takže v tomhle ohledu je to takový odměňující, nicméně funkční. Tady World Expert píše, že to je jízda, kdyby to bylo namydlený, tak je, zhruba takový pocit z toho asi Petr má. Je tady dokonce jako plane crash. No to bylo místo... tady taky, tam jsem objevil jednoho přeživšího, který to tam lootoval jak mohl, takže to vybral úplně a chtěl mi pomoct, abych mu pomohl a odvez ty jeho zásoby a pak mi dal půlku z toho. Tak a tady jsme, ježiš, ty se zlek, viď? To je právě jedna ta základna těch jiných lidí, který tady přežívají a kterým vy tak nějak můžete a nemusíte pomáhat samozřejmě. Jsme na Spencer, nicméně Petře, jak je to s nějakou změnou počasí, případně roční doby, počasí, děje něco? Počasí bohužel není, jo, to tam nefunguje, samozřejmě střídání dne a noci tam funguje dobře, jo. Tam je to docela dobrý, jak už jsem říkal, ta tma je dost děsivá, takže jak hrajete v noci, tak vy opravdu toho moc nevidíte, protože tam nefungují žádné lampy, elektrika tam prostě jakoby není, takže ulice jsou tmavý a vy se tak soustředíte jenom na svoji tak nějak tu příruční svítilnu, kterou máte v ruce, jo. Takže v tomhle ohledu je to v noci docela často i dost lekavý, takže lidi, kteří budou chtít tak nějak hrát a možná se budou i bát, to opravdu s tím trošku počítejte. Nicméně, já tady hele můžeme, tady vám ještě ukážeme, jak se můžete rozlížet. Tohle je taky zajímavá věc, tady máme takzvaný survey point, což je věc, kdy vylezete na stožár a rozlížete se potom okolí. Jo, a díky tomu se vám vlastně na mapě zobrazí nějaký důležitý místa a podobně. To je docela dobrý takový průzkum udělat, protože je to dobrý si takhle naplánovat, než vyrážet někam, kde vlastně pak narazíte na silný zombíky a ty vás oddělají v jedna radost. Hele, zase další takové věci, jo. Když je tam noc, máš baterku? Máš, tak, ale je úplně k ničemu, svítí fakt jako takový miniaturní kružel světla, takže většinou já jsem takhle hrál a spolíhal se jenom na zvuky těch kostí a těch ran, které jsem rozdával kolem sebe. Tak máš prý skočit na věž a udělat Leap of Fate, tak to by se vám líbilo, to radši nedělej, tohle není Assassin's Creed. Bych si tady pěstoval svoji postavu a pak mi chcípal. Tak dál, ještě co tady bylo za věci. Jo, jestli jsou v noci ty zombíci nějak agresivnější, nebo je to prostě stejný? Je to víceméně stejný, v tomhle ohledu tam není žádný rozdíl, ale najdete jich více v budovách, jo, tam jich je mnohem víc. Ty budovy samozřejmě, i když je totálně vyberete, tak oni se tam ty zombíci časem vracejí, protože by to bylo asi nuda, kdyby to bylo úplně prázdný a přece jenom všichni tam nějak migrujou. Tady už je to městečko, tady už máme, jo. To je zase jedna z těch našich základen, která nám generuje zase nějaký ty suroviny a podobně. Jo, a tady máme, že jo, prostě veřejné toalety, které vy můžete tak nějak projít a zase tam něco najít. Tady ty červené budovy, to znamená, že jsou prostě totálně nakažený a vy je můžete prostě vyčistit. Jasně. Zase když to neuděláte, tak se přemnoží a jich pak víc, takže všechno má takový přímý dopad na to, co děláte. Tady se zkusíme, hele, tady je jeden z těch vedlejších questů. Pojďme se tam podívat, to je... Počkej, to byl kámoš? To nebyl kámoš, a pokud byl, tak má smůlu. Teď už mi to asi jedno. Počkej, neměl jste si vybavit žlutý auto? Ne, to jsem vyměnil, takže jsem vzal nějaký... Jako sledoval ten chat. Takový vidlácký Camaro tady. Tak, opět zopakujeme tu informaci o tom, co se stane, když zemřeš. Stane se to, že se převtělíš do jiného člena té tvojí grupy. Pokud máš skupiny, nějakou grupu. Pokud to samozřejmě můžeš hrát tak, že... Můžeš hrát vlastně jako vlk samotář. Tak to jde, jako vždycky na té základně bude aspoň jeden člověk, jo. Ale říkám, čím víc lidí, tím líp. Já jsem třeba nezemřel, tak to je moje původní postava. V tom původním safe, já jsem to zkoušel samozřejmě umřít i v těch dalších safe, který tam mám, ale tady to je moje původní a zatím jako nejvíc vymakaná postava. Jo, ty si ji skilluješ, vlastně zlepšuješ její výdrž, její zdatnost se zbraněma a podobně, takže by bylo docela líto, kdyby mi chcípla. To bych asi obrečel trošku. Ale v tomhle ohledu se už jenom právě kvůli tomuhle vyplatí ty postavy prostě pěstovat a vytvářet si k ním
alespoň takovýhle vztah z hlediska k tomu, co umějí a neumějí. Tady si to ještě můžeme ukázat. Každá z těch postav, jo, kterou vy tam máte, tak má nějaký přirozený schopnosti, nějaký jaký perky, když to řekneme takhle. A pomocí těch perků se třeba líp komunikuje s postavama, jo, rychlejš navazuje vztahy, vypořádává se líp s těma situacema a podobně. Jo, tady máme právě ten seznam skillů. Cardio, zkrátka jak dlouho vydržíte běhat a skákat. To je snad nejdůležitější skill v celé hře, protože jak jsem říkal, on se hodně rychle unaví. Jo. Když takhle naplno poběžíme, tak ten ukazatel modrej se dost rychle vyčerpá a jak jsem říkal, čím díl vy tak nějak s tou postavou fungujete, tak tím rychleji pak se unaví. Takže já nevím, třeba po 3 hodinách hraní už opravdu nemůže, dvakrát se rozmáhne a je hotovo. Tak tady někomu ještě rozesměním hlavu hezky. Já tady ty zbraně, ty tupý zbraně ještě nemám úplně naskillovaný, takže hraju s nima. Samozřejmě nějaký sekery velký oboruční jsou sice silnější, ale taky pomalejší, takže ono ve výsledku úplně jedno. Hele, tady to je ten jeden z dalších takových special heizlů, který bouchnou samozřejmě. No jasně. Ten nebouchnul takhle jasně, a když ho přejedete, tak se z něj nebalí. Počkej, nafukuje se, běž pryč. Nafukuje se? Mně přijde, že se tak jako nafukuje. Jo, už vypouští. Už vypouští. Oh. Tak. Jesus. Hele to, za jak dlouho se to dohraje? No to ještě asi nejsi úplně schopný říct. Já jsem to už jako příběhově dohrál, to jsem projel, ten příběh dojedeš, já nevím, třeba do 10 hodin, jako jo. Ale když opravdu budeš chtít projíždět úplně všechno, když chceš porohnat všechny ty baráky a vybrakovat úplně všechno, tak to jsou desítky hodin, jo. Ono to samozřejmě není nutné, protože je to zkrátka dělaný jenom na to, aby si nějak zachoval tu družinu, aby ti nepochcípala a podobně. A je zásoby konstrukčních materiálů. Jsou jedny z nejdůležitějších v celé hře, protože pomocí nich můžete něco stavět. Přesně tak. To je prostě základ. Já mě to hrozně bavilo si stavět tu základnu, jo, protože člověk vidí nějak, jak se to projevuje, jak to funguje. A je to opravdu dobrý. Takže ty pak hodíme na základnu, aby jsme měli zase nějak z čeho stavět. Já jsme si vzali mačetu, protože ty zbraně se opotřebovávají. Jo, když máte ty zbraně na blízko, tak ona vám časem odejde, prostě se zničí. A je k ničemu. Takže jsme si vzali mačetu a budeme to tady krájet tak vysočinu. Další dotaz na tebe, Petře, že si toho Greka nevšiml, jestli už se otevřelo třetí město s přehradou. Ta přehrada je tady, ale třetí město tady není nějak od toho odlišený, myslím. Tady je přehrada. Jo. Tam se nějak, myslím, že nedostaneš, tady to je jediná mapa, která v té hře je. Není tady ještě někde měřítko, protože lidi se ptají, kolik by to mělo zhruba kilometrů čtverečních, ale... Měřítko jsem nenašel, to jsem ani jako nestudoval nějak, možná nahoře, přiznám. Co ne, co tam je? Není. Ale je to docela velký, jo. Jak říkám, vy vlastně začínáte někde. On jako přejet tu mapu zleva doprava i tady vy říkáte, kdo to hrajete, že je to opravdu na dlouho. Takže jako těžko asi úplně vyjádřit číslem, ale prostě ta hra je velká, nebo ten prostor herní je obrovský. No. Tady je taková z těch typových misí, kde vy musíte prozkoumat nějaký místo. Tady hledáme ty přeživší z té původní základny. To byly naši kámoši. Jak se zdá, tak. Ježiš, tady je ten on. Nechte mě bejt, ale nechci s tou bojovat. Tyjo. To nás zase zdevastuje úplně. Vy vlastně, když napadnou tu jejich základnu, tak vy pak máte možnost je zachránit a vzít je k sobě. Jo, každá z těch postav má nějaké svoje schopnosti, jak jsem říkal, a někdo je třeba specialista, že umí dobře zahradit. Dej bubu! Nasypeme to do křichtu. Nicméně bole, takhle, to je teda velký my pán. Si můžeme zavolat pomoc. Zavoláme si... Rychle. Call for backup. To jsou svoťáci, přijedou nám pomoc možná. Kdy? Hele, prosím tě, tady Kraken má asi nějaký problém, potřebuje si někde skočit nebo něco, říká, aby se na přehradu a skočil. Ne, proč? Nemůžu, to by jsem si zničil svůj člověk. To už jsou ty svoťáci? Ne. Jo, tady jsou, ale co když se třeba stříleli, jo, to je ta umělá inteligence. Přejmu, ty vole. No, to je tím, on je jakoby napad, takže... Ten je ale... No, fakt vydrží, jo, tak to bylo dobrý. Ještě ho je, že tady máme. Hej, Kraken, to je Jarda. On nás Jarda neslibuje. To není Jarda. Jarda nemá takový tílko. Tak, tady ještě poslední kůlna a tam možná bude někdo z našich kámošů, který si odvezeme zpátky. Samozřejmě tam, jak jsem říkal, vy ty budovy vylepšujete, máte tam třeba skleník, ale nemůžete je vylepšit, pokud nenajdete někoho, kdo umí prostě zahradničit, jo. Takže třeba někdo z nich to tady bude mít, Grayson. Když jsme tady, jak se rovnou podíváme, co tu má, zavoláme si sem. Svoťáci tam skrz ty dveře. Takový ninjové, ty vole. Tak se docela báš, mě zastřelej. Kluci, já vám to zavřu, to se nedá, ty vole. Jednak jsme ho přivřeli do dveří, ty vole. To jsou borci, ty vole. Tak zavoláme si sem nějakého toho scavengera, který to tady vybrakuje, pak s tím přijde na základnu. Jasne. Je to lepší, než se pak vracuje, protože kdybyste se takhle vracovali do každý základny, to je prostě na dlouho. Jo, takže oni přijdou. Hele, kolik těch outpostů si můžeš udělat? V podstatě kolik chceš? Je tam asi 10 slotů. Nemůžeš mít úplně všechno, to by bylo docela brutální. Takže, tady to máme. Já se jich bojím, vždycky obě. Koukaj na to. Pojď si tam čím prst, ne prst, kvér do huby úplně.
Je to dobrý, je to taky. Ještě jsem úplně klidný, že každý kouká na mě. Musíme ho odvíct tady k nám zpátky na základ. Hele, jak tam dlouho zůstanou? Oni za chvíličku zmizí. No. Ty vole, hajzl na zkousnu. Tak dobrý. Belhá, ty vole. Oni nejsou až tak nakažený svoťák. No, tady to byli, říkám, oni jsou to nebezpeční, když máte zbraně střelený, protože to na ně nefunguje. Ale já vzhledem k tomu, vypadně a me vezu jeho, tyjo, on si ke mně sednul ten svoťák, tyjo, běž pryč. Chce svý jíst, no. Tak, teďka se prostřídáme kluci, no dobře, můžeme jít domů, tyjo. Ale můžou ty outposty, ty zombáci zničit? Můžou, stává se to, vy tam můžete postavit pasti, což se doporučuje. Nebo ty věže, to, že se tam tak, a prostě se to nějak opevnit, a pak to vydrží díl, samozřejmě vy ty pasti musíte obnovovat, což zase stojí nějaký ty suroviny a podobně, ale je to lepší, protože jinak vám to zničí docela rychle, jo. Tam čím víc těch nájezdů, tak tím víc je to pak v hajzlu. Tak tady toho odvezeme zpátky na základnu, uvidíme. To možná taky. Uvidíme, čím nám přispěje, snad bude trošku užitečný, aby nám nežela jenom suroviny. Nicméně je dobrý pak vidět, že když vám opravdu naběhne ta tlupa těch zombíků, tak oni jsou opravdu docela jako napomocný a dost vám je pomůžou, takže vy tam pak ani nemusíte být, abyste to bránili osobně, což by bylo dost jako otravný, kdyby to takhle muselo být. Jasně. Pokud se vám zdá, že se ta hra seká, teď nemluvím o tom, že se vám seká jakoby obraz toho přenosu, ale ta hra, tak se vám to nezdá, ta je hra to se bohužel seká. Tak. Bohužel to je prostě i ten důvod, proč nedostává třeba vyšší známky. Rozhodně. Protože prostě to, ta zabugovanost, ta špatná optimalizace je tady hodně znát. Ono to fakt není jako nápadem nic revolučního, jo. Jako my jsme o tom psali tehdy na hry už někdy před asi rokem a půl, kdy to vznikalo. A už tehdy ten nápad toho, že vy se staráte o nějakou svoji jakoby základnu, je prostě hezký, ale moc hezky se to hraje. Není to prostě nic revolučního, ale bohužel technicky je to zprasený úplně těžce. Tak, tady, jak vidíme, tady si můžeme nechat vytvořit třeba tlumiče, které jsou dobrý, to je super věc, když střílíte, tak opravdu vás to zachrání. Pak jsou tady ty petardy, které vlastně odlákají, že jo, pozornost těch zombíků. To se často používá, když zachraňujete vy nějaký svoje kámoše, kteří jsou někde prostě za to, že jo, zakopaný. Tak, a molotovy, to je celkem jasný, asi co z toho jde udělat. Tady to zkoumáme vlastně tvorbu, že jo, biopaliv. Díky tomu vlastně můžete ze žrádla vypěstovat nějaké věci, které jsou zase důležité pro tu základnu. Jo, tady postele. Vy když nemáte postele, tak ty vaše postavy trpějí poruchama spánku, klesá jim výdrž a podobně. Takže zase i na tohle je potřeba dbát. Tady to je ještě jedna z těch menších základen, pak můžete najít ještě větší, kde můžete postavit totálně všechno, všechny ty věci. Já jsem se tady nemohl dovolit, takže jsem prostě zvolil něco většího. K tomu přesunu vždycky potřebujete, že jo, hrozně moc prostě těch surovin a tak, takže se to vlastně takhle přesunete za hru třeba jen třikrát, jo, a už pak prostě budete totálně vysílený. Takže teďka pojedeme pomoct nějakému kámošovi, který tam volá SOS. Hele, tady máme ještě auto, no, zničený je asi docela dost. Hele, jak na přepočet na reálný čas zhruba trvá prostřídání dne a noci? Ty, to jsem nepočítal a řekl bych, že to bude tak, já nevím, 40 minut určitě. Jo, že trvá vždycky. No. Takže i ta noc trvá třeba takhle dlouho. Víš, třeba já nevím, když já vezmu třeba, já nevím, plácnu Minecraft, noc je možná trošku kratší. Jako, noc trvá jakoby kratší dobu než ten den, no. To je dobře, protože tady vlastně vy, když vlastně projedete jeden celý den, těch řekněme, já nevím, 14 hodin nebo jak to je, tak to tak má, no. Den. Občas má den takový hodin, no, ale tak vám vlastně odpočítá, že jste prostě přežili další den. Takže ta hra opravdu to bere takhle. Nic to neznamená, prostě asi se to zapíše někam do statistik a je na vás, co si z toho vezmete. Tak, tady asi budeme lovit nějakého bastarda, jasně, toho hnícího šmejda, jak jsme tam viděli, jak praskl. Tady jsem se rozmáchnul, tady další, tady nějaká kočka od nás, už jsem neviděl ještě, ale už jsem Hoffmanova. Tak jo, tak jdeme ho hledat. To je starý Hoffmana dcera. Ne. Hele, to je frajer, jak tady běhá po tou podlahu. Koukej na něj, to je borec, ty jo. To je sprit, jak se ještě u toho mladka, jak ho to baví, ty jo. Tady to prostě vydáte často. Chvilku jako, jde ještě. Ale baví teď ho to. Teď se unavil, ale. Teďka se stydí. Tak pojď. No, hele, moc mu to nejde, no. A on to... Ono on to... Bacha. Ono to před... Hele, už vylez. Nějaký nádherný. Zprava nějaká. My jsme tady naběhli přímo do té hordy, takže docela bude v práce. Nekoušek tady, ty vole, teď tady. Pak zase budeme muset utrácet někde, ty jo. Tak, teď. On drží, ty jo, je to barovnice. Tak, tady je dobrý vlastně, že když vy tak nějak neměříte na hlavu tou zbraní střelnou, tak je úplně k ničemu, protože mu ustřelíte kus těla a on dělá a jde po vás. Takže je to vlastně k ničemu a proto je lepší se takhle naskylovat si každou tu zbraň na blízko a prostě to pak dávat takhle jednoduše ty hlavy. Je to výhodnější. Tady když stopujete nějakou tu příšeru, kterou musíte sejmout, tak prohledáte většinou pár baráků, než odhalete, kde je. Karken říká, že to je prostě taková killing floor. V podstatě jo. Ten chlapík, který je tam zaseklej. Šup, tak.
A je tady. A já nemám žádný to, že se mi moc nechce přibližovat k němu, ale asi to bude muset. No, nemusím, ani dobrý. Tak, je to dobrý, hotovo. Takhle, takhle se dělají mise. Hmm. Tak, to je, když si takhle splníte tu misi, tak se ty lidi u vás na základně zase trošku uklidnějí, ta morálka se tam trošku narovná, takže zase pak řešíte prostě méně těch starostí, jakože on je smutný a tam ten má strach a podobně. Hmm. Takže sem tam se to vyplatí udělat. Hele, tyhle ty lidi, kteří tam různě potkáš, oni se k tobě připojí na nějakou dobu, chvilku ti pomáhají v nějakým boji, můžeš je vybavit? Hele, to jsme ani neskoušeli, ale můžeme se vrátit na základnu a přepnout se do nich. Hmm. Jo. Samozřejmě ty můžeš dát do inventáře nějaký zbraně, ale popravdě jsem nespozoroval, že by je pak používali. Nicméně zkusíme se přepnout do někoho tam. Bude to nějaká nová postava, já jsem používal víceméně jenom tuhle, takže v tomhle ohledu budeme v podstatě začínat se s čistým štítem, jak se říká. Takže se tam vrátíme a vy se nemůžete přepnout do úplně všech, který tam máte. Jsou tam nějaký takový ty hlavní postavy, které jakoby budou hrát vždycky nějakou část v tom příběhu. Jo, takže za ty hrát nemůžete, protože kdyby vám chcípli, tak můžete tu hru vyhodit. Ale někdo tady je, takže se mrkneme. Tady jsme si postavili tělocvičnu. Díky ní vlastně ty postavy mají trošku větší výdrž a jsou silnější, když vlastně bojuje s těma zombákama pěst na pěst. Mm-hmm. Tady, hej, pojď sem, ženská, stůj. To je ta, kterou my jsme si poslali do toho baráku, ať nám tam jde pro ty zásoby. Jo, očividně. Teďka, ale... Má asi nějaký problém. Nebo ne, to je jiná. Jo, ona jde spát. Sorry, holka, pojdeš. Tak, tady se můžeme přepnout do ní právě. Takže šup a budeme hrát za ní. Ty bláho. Jo, a ona zase, říká, má trošku jiný dovednosti, takže běhá rychlejš než tam ten frajer, než ten Bruce, což je vaše výchozí postava, za kterou vy začínáte hrát, jo. A tady vidíte, že má zase něco jiného, mrkneme se na její skill a jede prostě od začátku. Jo, jasně, čili o tenhle ten skill teda pak jako přijdeš se smrtí toho tvý postavy. Tak jakoby ztratíš tu unikátní schopnost nebo tu unikátní postavu, že jo. Takže tady vidíme, že tam má třeba skill prodávání, umění a řemesla, ale to třeba ten Bruce, který jsme hráli, vůbec nemá, jo. Jo, jasně, že to ten zase dělá něco jiného. Tupom, co střílí. Hele, může ta hra skončit jakoby neúspěchem, že ti napíše game over? Ne, ne, to vlastně to nejde, vždycky v základně máš aspoň jednu postavu, do které si pak můžeš přesně po té smrti převtělit. Jako možná, že by si vyplýval úplně všechny postavy, tak ti to napíše, ale tenhle ten scénář jsem neskoušel vůbec z přirozených důvodů, protože prostě nějak nemám chuť failovat v těch hrách. Hmm. Ale je v podstatě téměř nemožný, aby si ty postavy vyplýval, protože jich je strašně moc. Jo. Takže mrkneme se, co tady ještě můžeme udělat, a tady máme quest, ukážte, to je. To je jeden z vedlejších questů. Tam vlastně příběh takový, že někdo z těch postav, kterou jsme najmuli na tu základnu nebo kterou jsme zachránili, tak říkala, že zkrátka někdo okrádá. Jo, takže to pojedeme prověřit, mrkneme se, co je na tom pravdy. No, jsme si toho zvýho zase. Asi můžeme. I když mu bude vyčerpaný, tak to zkusíme zatajit tu kočku. Tak. Když to je zase rychle se unaví, tak zkusíme najít Bruce. Ten už je trošku vybavený. No, Bruce Campbell, ten taky zabíjel zombíky. A. Tady nezůstal. Ten chrápe, ne, to je jiná. Spí, tyhle. Ten pláče. Ono hledat ty postavy, oni jsou tady většinou, že jo, vždycky každá z těch základů má nějakou svoji hlavní místnost, kde se scházejí ty borci. Tady už máme naší nemocnici improvizovanou. Jimmy chrápe. Je to týmový hráč. Tak a tady máme ty další. Takže ní pobíhají zmateně. Ale na začátku úplně té hry si jakoby tu postavu vybereš nebo si ji můžeš vytvořit? Hraj za toho Bruce, jako za jakýho jsme hráli. Takže vždycky to je na začátku Bruce. Vždycky je to Bruce a pak je to na tobě, jak moc se. Jasně. Jo. Samozřejmě tam ještě tě doprovází kamarád Ed, který mi ale bohužel chcípnul, takže tím se chlubit nebudu. Ed ti chcípnul? Eddy, takový tu z těch to byl. Nakazil se a pak bohužel jsem až pozdě jsem vyzkoumal ty léky v té lékárně. No, nestačil jsem. Pojedeme dlouho, vej? Pojedeme ruce. Můžeš si počít jenom ten gamepad, jenom si zkusit ovládání toho auta? Riskni to. Mě to jako zajímá. Možná se ti zvedne kýbl. Kam mám jet? Já vůbec nevím, kam mám jet. Je to za tou šipkou. Jo, vidím šipku, tak jedeme za šipku. Ty vole, to se fakt nedá úplně. Těžký, vej. A někdo se jde, že člověk to auto rozmátí dost rychle. Jo. Jako vůbec jako nevíš, jako co je a co není citlivý, ne. Jo. Nevíš, je to průser, no, tomu hledu dost. Jsou nějaký bordel, to z letadla ještě vlastně. Ty bláno, to je fakt. A tady, jak už vidíte, jak vlastně hrajete tu hru, tak vám postupně naskakují nějaký vedlejší mise, který vám... Můžeš. A je nerozmlácený, tak trojúhelníkem Y. Jasně, já ti rozumím. Já jsem rád, že jsme takhle sladěný. Co to je, ten nějaký hatchback, ty? Já nevím, to je spíš taková variace asi na ten... To je nějaký golf, ty jo, no. Ježíš, jsem bácí. A jedem. No a jak jsme říkali, jak tam vlastně, že v průběhu toho hraní vám naskakují ty vedlejší mise,
ta základna vám je tam tak nějak průběžně hází a vy je můžete a nemusíte plnit. Jo. Kdybyste se hnali za každou věcí, která se tam naskočí, tak to byste se uhnali a nestihli byste vůbec nic. Takže je to možná lepší takhle občas vynechat a soustředit se na věci, které se nějak vytyčíte. To se fakt ani nemůžeš pořádně určit prostě tu citlivost. Nevíš, to strhneš během vteřinky, ale ti to mohlo být třeba si hodit, jak jsem teďka byl před ksichtem, že jo, nějaký billboard. Opravdu je lepší se často držet těchto z těch hlavních cest, protože na těch polích jsou ty zombáci, jich tam opravdu hodně. Tak, tady je opět opatný tůz do někdy lot, tyhle. Léta ve F1čkách, tyhle, se někde projedli. Bláho. Nákupní taška, no. Evy a Vaška, to je skvělý moje. Tady to byla nějaká tak, tyhle, autíčko. A ten golfík je takový jako jistota, že jo. Já bych asi mohl odpočít někde. Hele, ještě je. Ono, tam ty pole jsou často ohrazený, takže než tam člověk dojede, tak to pětkrát rozmlátí, hodí na boudu a pak jdeš pěšky. To se mi taky stalo tolikrát, že jsem si debil rozjel cestičku a pak jsem to někde otočil na střechu. Včera to mají stylový auto, to si musím vzít. To je dobrý, s tím ono vydrží víc, když, nebo tady ty velké auta jsou lepší na to přejiždění, protože vydrží hodně. Takový ten vidlácký vagon starý, ty jo, to jsou stylový autíčka. Doufám, že tady nepotkám nějakou tu. Ježišmarja, zombík. Mačkej, duším křížek. On mu dá dveřma, on za chviličku spadne. Křížek, já se s tím rozuměl, vi? X-ko. Super, no tak pro mě to křížek otočený trošku, no. Dám signály dveřma, ale... Tady pak achievement vlastně, že ty musíš někoho takhle těma dveřma zabít ve vysoké rychlosti. Jasně. Tady zase benzínka, tam většinou najdete palivo. Člověče, přes ty skály to asi nějak neprojedu, viď? Asi úplně. Asi ne, hele, když dáš ten select, tak ti naskočí mapa. Jo, kde jsem? A jo, ta... Ty bláho. Ale jo, drž se cesty a pojedeš, za chvilku seš... Jo, tady odbočíme za chvíli. Jasně. Tak jo, takže se drž. A jak tu mapu postupně projíždí, tak se vám na tu mapku... Ještě máš čas. A ti řeknu. To vidím jasně, já jsem úplně se tam ztratil. Dobrý. A sám na tu mapu se pak zapisují ty vlastně místa, kde najdete auta a všechny ty suroviny, které jsme tak nějak vám už ukazovali. Mně se líbí, jak jako rozvážně jede. A jeď. No jasně. Jak nezapomene bouchnout vždycky do toho zombíka, který stojí tam. Road again. Country zde někdo. Vlastně rádio asi nevysílá, ale tady v postapoka. Tam občas chytnete nějaký signál, a to jsou víceméně takové vysílání těch lidí, který tam jsou, který tam tak nějak jakoby toužejí po té záchraně. Tak, už bylo tady vlastně, viď? Asi jo, už tady. Tady ještě nějaké otázky z chatu, auta nějak upravovat nemůžete, to tady není takový Need for Speed, to ještě z toho neudělali, ale řekněme třeba časem. To je dva, hele. Combo breaker. Tyjo, to bylo za 100 bodíků, tak to ještě. Za 100 bodíků. Zajímavé, co z toho vyvine, no. Třeba tam bude někdo, kdo nás bude chtít zabít nějaký živý frajer. Tady jsem poprvé potkal toho velkého tlustěcha, jak jsme jej narazili, a ten mi dal, převrátil mi auto a pak mě ještě zabil málem. Takže opravdu časem, když pak už vlastně nemůžete, když nemáte náboj, tak je lepší utíkat, to tady není žádná ostuda, prostě vlastně peří se nějak musí a opravdu se toho nebojte a zdrhejte. Jo. Kdybyste měli zabít každého, koho potkáte, tak... Tady už asi úplně uhnu, ne ještě můžu, můžu to mluvit. Tak to je fajn. Třeba objevíme nějaký spojence, který se budou hodit, že? Třeba to budou nějaký, já nevím, řekněme, frajeři se zbraněma a podobně, no. Ty se hodí, jako, protože ty lidi, kteří máme na té základně, jsou takový víceméně domácí válečníci, kteří přišli ke zbraní jak slepý kouzlím. Tak, teďka jsme tady na nějaký farmičce, koukám, no jo. A tady nahoře je takový ten barák z těch hororů, je tak texaský masakr, tyhle. No to hodili málem na střechu, ajajaj. Moc se mi do toho baráčku teda nechce, jak řeknu. Pá, hodně strašidelně, to jo. Mě trošku vybavuje Walking Dead, ale... Co jsi zač, frajere? Job Pilkerson. I have some questions for you. Takže tady asi další quest, nějaké vedlejší. A jasně, tady se víceméně pokračuje to, co jsme se bavili, že prostě někdo krade zásoby a okrádá lidi. Tady to byla první stopa. Tady ty lidi to údajně měli udělat, ale nejspíš asi ne. Není to tak jednoduchý vždycky. No jasně, tady by to vlastně říká to, že zkrátka mají svoje problémy a že neřešení problémy ostatní. Tady odpovídám v chatu. Tak tady už jdeme se projít, možná někam nás zavede. Tady je ta civilizace trošku zastavila, že žijou tady v tom polorozpadném baráku. Hodil by se sám na základnu, chlapče. Bude asi zdatný bojovník. Kajt říká, že je docela škoda, že to nemůžeš hrát za Chucka Norrise. To by bylo moc jednoduchý, to bys to dohrál během vteřinky a to by nebyla vůbec žádná sranda. Ale říkám, ten multiplayer by tomu prostě fakt strašně slušel. Jako já nejsem člověk, který by se vyžíval v nějakém operačním hraní a musel zákonitě všechno hrát po netu, ale tady to přímo tak nějak vybízí k tomu,
aby to šlo. Jo, v tomhle má prostě ohromnou výhodu právě už v tuhle chvíli třeba ten DayZ, který že jo, je na tomhle stavěný a kde jde o to přežití až v první řadě. Tady je to ještě pořád taková zábavná akce, která se drží že jo, toho mainstreamového publika. Vlastně by byla sama proti sobě, kdyby se zaměřila na nějaký opravdu hardcore hraní. Nezdá se vám, ta hra má opravdu divný frame rate? Je to bohužel špatný. Není to chyba na vaší straně? Je to možná věc, která se vyřeší časem nějakým patchem, ale spíš mi přijde, že to je tím enginem, který to prostě nějak nezvládá, takže tohle to bude. Open world, no, to prostě je výzva i pro velký vývojáře, na tož prostě pro vývojáře takhle jakoby arkádovky, no, to je prostě těžký. Ale na to, že to je prostě jejich nějaký první velký počin, tak si myslím, že se to povedlo, jakože je opravdu zázrak, že se o té hře ani moc nemluvilo. Já jsem poměrně byl docela překvapený, když jsem to dal stahovat, říkám si jo, jako vím o co jde, ale nesledoval jsem to. A pak jsem byl příjemně překvapený. Opravdu, když se oprostíte od toho, že to je prostě ošklivý a podobně, tak si užijete. Čeče, já když takhle sleduju, jako, já bych to asi hrát nechtěl. Ty. Ne. Já si ne, protože já prostě já nevím, mě by jako furt nudilo, furt jako přejíždět zleva zprava a furt jako by plnit tyhle ty mise. Já nevím, prostě jo, jako mně se to fakt moc jako nepozdává. Je to časem je to dost generický, tam jde spíš o to, jak rychle to na člověka dopadne, že si vlastně uvědomí, hele, dělám tohle a tohle, už to dělám pořád dokola. Já jsem vlastně první polovinu té hrací doby jenom vybíral ty baráky a tak nějak budoval tu základnu, což mě udrželo u toho docela dlouho. Ale věřím, že spousta lidí v tom prostě to zalíbení nenajde, to úplně pochopím. Jako rozumím tomu, proč to lidem líbí, proč to má tolik stažení, kolik to má. A netvrdím, že je to jako špatná hra, ale prostě já sám ze svého pohledu, asi dřív nebo později bych sem toho nechal. Spíš možná dřív než později. Asi jsem zíčkaný nějakým jako filmovostí, nějakým skriptem, který tě jako nešikanuje. Jasně, samozřejmě, no, ale drží tomu prostě nějaký malinko, formě. Tak, jako by to vede, no, ty open world věci. To je problém všech open world akcí, já to říkám pořád, prostě sandbox věci v dnešní době neumí udělat jako pořádně velký studio, jako si říkal, nejenom technicky, ale i prostě nějakým způsobem z hlediska té hratelnosti. Že? To se povedlo několika málo šťastlivcům typu GTA a podobně, ale drtivá většina her v otevřeném světě jsou prostě braky, které vás přestanou bavit během několika vteřin. Tady máme nějakou kůlnu, tak se mrkneme, ať si nepřejedeme na základnu s prázdnou. Tak, tady už jedno auto. Jak vidíte, tak ty auta se neobnovujou, jo. Jakmile vy je zničíte, tak máte prostě po nich. To je takový problém. Oni se obnovujou časem, jako, ale v malém počtu, takže kdo jezdí jak prase a ničí to, jak může, tak z toho moc mít nebude. Reload 9 tady taky jakoby otevřel takový téma, který já bych taky někdy rád jako probral nebo prostě nadhazuju taky různě v podcastech, že mě přijde, že jakoby to opojení těma zombíkama, že už dle mýho je jakoby u konce, nebo aspoň tak přijde, nebo já osobně už jsem tím přejedený, jo, že jako prostě furt zombíci, jako těžko říct, co bude další vlna, ufoni, těžko říct, jo, asi nevím, to zpracování, jo, já jsem nevím, třeba kočky, co hrajou dubstep, jo, nevím prostě, ale ale prostě fakt taky už mi to přijde, že už je to moc, ne? Já jsem třeba taky, jako už mě to taky nebaví, nebo respektive zombie hry jsem nikdy nějak výrazně nežral, ale teprve až teďka nedávno jsem si zahrál Walking Dead, tu adventuru, to a to super, je prostě no. Zase něco úplně jiného. To se bude trošku jinak, no, než prostě jakoby mlácení. Ale jak říkám teďka, aby se to jako jste si nemysleli, že jako najednou jsme přepli do nějaký jako negativní vlny, jako ta hra má kvality, jo, objektivní a prostě je dobrá a určitě mezi váma spousta, který si to užijou a bude to prostě bavit, hrát to 15 dní v kuse. Co se přijel dělá? Vlastním autem, ty vole. Tak šup, se zpátky a jdem dál. Čili tady mluvím opravdu jakoby nějaká osobní preference, jo. Petr se od toho oprostil, dal tomu 8 z 10 za to, co ta hra umí, jako. Jo, jako ona je to zábava, říkám, ale... Jo, ty vole, Karlinko. To mi připomíná tak trošku ten, tak trošku GTAčko. To je to, o čem jsem mluvil. Grand Theft, ne, já už jsem pojďal. Jo, dobrý. Grand Turismo, jestli. Jo. Tady to je to, o čem jsem mluvil, že vy si to auto dostřískáte uprostřed pole, který je plný zombíků a pak jste vlastně v řiti, jako třeba teďka já, to postavu ještě nabíjí docela pomalu. Tyhle, jak mi to jde, já jsem tam můžu mít dole. A tam je to auto už hoří, takový ten GTAčka, jasně, jak mi to hoří auto na střechu, hoří, tak bouchne. Jasně, no. Logicky samozřejmě. Teď jsi docela v prdeli, jako... Lehočce, potřebuji jako najít ulici, v divočině, ale... ty bláho, nikde ty nic. Ty vole, to no. Jsem skončil dobře. Uprostřed ale, ničeho. Tak to stočíme doprava, nemám ani, jo, mám nějakou sváčku, takže když tak si dáme si jablíčko, ona bude běhat zase rychle. Šup, kousně se holka a už se to nabíjí, ale. Myslím, jak se to jablko skovala ležérně do té zadní kapsy. Je těžká doba, recykluje se. Zadní kapsa od kalhot, ty bláho, jablko. Ještě si dáme jeden kus, tak. Tady doufám, najdeme nějaký auto, když tomu moc nevěřím. Takže
Tam je horda, ty, a těch hord fakt jako pak časem přibývá. Ono z začátku je to jednoduchý, ale když to opravdu necháte být a řešíte ty příběhové věci, tak to nabíde a pak máte co dělat, abyste se prostě nějak obránili. Píchá v boku za ní, ty, úplně. To jo, ty jo. To je výsledek té únavy, když je unavená, tak se prostě také rozštípe na té zemi. A prostě má dost, je slabá, je to ještě zelená, čo? Ty bláv. A auto je nikde. Tady ty baráky to se může zase prozkoumat, jo? Když mi někam bude, tak se to takhle zapíše na mapu. Aha. Jestli nějak jako zavřít a vyspat se třeba, nebo? Ne. Spát tady nemůžeš takhle veřejně, jenom když se přepneš do jiných postav ty zase. Tady si to napíšeme na mapu, ať víme, kam máme jet, protože pak jako časem člověk ví, když se tam má vrátit, ale zase neví, kde už to třeba bylo, tak tady se nám to zapíše. Tady to je další z těch základů, kterou vy můžete obydlit. Jo? Potřebujete prostě mít 8 lidí a těch 30 jednotek materiálu. To my teďka máme, ale zase bychom si pohoršili, protože je to nějaký malinký baráček. My máme tu naší základnu už docela vyspělou, takže zůstaneme tam. Koukám, ale protože je daleko auto nikde. Ty. Nestraš mě, ty, ještě ty mě stresuj tady. Jo, tady je ulice nějaká. Tady ještě, že, ještě jsi nevzal Bruce, ty jo. Bruce, no, ty jo. Jo, hele, tady bylo auto. Vpravo. Jo, tady máme nějaký, co to je, no jo. Násilnický vagon, ty jo. Tam vždycky dobrý, že ty postavy, když vy je vezete někoho sebou, on se normálně zabil sám o to, že tak si naskáčou buď to dozadu, anebo k vám vlastně jako na místo spolujezdce. Bohužel nestřílej. Oky tady říká, že by chtěl vidět nás běhat s tím bágem. Když jsem psal, že s ní úplně soucítím, jaký píchá v tom boku, já jsem jí obdivoval, já se jí nesměju. Já jsem se jí smál, takže... Těm animacím. Super, takže... Keře prostě jsem... nepřejedeš. Ale zase dobrý, takhle vy se můžete i plížit jako v té hře. Jo? Moc často se to teda jako není využitelný. Ale vy, když si kleknete a plížíte se taky těma keřama, tak můžete jako prostě obejít a nemusíte lidi moc zabíjet. Takže v tomhle ohledu zase je to prostě nepoužitelný téměř. To plížení tady ve hře, kde je 1000 zombíků na jednu lidskou hlavu, je docela zbytečný. Já jsem tady najel do políčka. Ale... Máš tady nebo co děláš? No, tak takový přemysl oráč ze mě, jo, tady už můžu. Tak, tady jsme byli, to je jedna z těch zpřátelených základen, necháme je bejt, zatím vás nepotřebuju, my je taky ne. Tak a jdeme dál. Co chtěl říct, to jsou nějaký ropný vrty, ale to asi ne, byli tady, viď. Nějaká farmička. Tak potřebuji věc tady z toho hrazení. Bohužel to nejde zničit. Tady už máme výjezd. A vezmeme si zpátky Bruce, který je přece trošku použitelnější. A tady už nám hlásí ze základny ta Lily, což je vlastně jedna z těch vůdčích postav, za kterou vyhrát nemůžete, která hraje nějakou roli v tom příběhu, že to máme dobře opevněný a že když někdo přijde, tak je prostě vyřízený. Takže to je v pohodě. Je zase výsledek toho, že vy to nějak budujete, že se na to zaměříte trošku jinak. Když máte chabou obranu, tak ona vám to dá najevo. Řekne vám, že to je prostě na nic, a že když někdo přijde, tak vás zabijou a bla bla bla. Takže výsledky jsou asi jasný. Tady ještě jedeme kolem té základny těch kámošů, tak se zastavíme, jestli něco nepotřebujou, je tam nějaký quest, takže uvidíme. Je třeba taky dobrý, že tady ta základna původně byla taková malinká, neměla tady ten obranný post. Ten se tam vybudoval teprve, až když jsme jim pomohli, takže vy tímhle způsobem můžete ovlivnit právě i je. To vlezli dovnitř? Oni napadají, je to fakt na nich, často vám vysílačkou zavolají, že potřebují pomoc. Vy, když se na to vykašlete, tak většinou teda přežijou, ale může nastat i to, že prostě tam přijedete a budou mrtví. Tady jako Jacob Witch. Jestli to čtu dobře, asi jo. Jacob Witch píše, že hodina za náma téměř. Přijde mu, že se tam vlastně vůbec nic nestalo v té hře. Tady to se tak nějak opakuje po celou dobu hraní, jako jak jsem říkal, to prostě není to příběh. To fakt ne. Tak ono jako prostě open world, no, v DayZ za hodinu třeba, já nevím, se bezpečně dostanete pár metrů v podstatě, přesně tak. Jasně, dáte si nějakou sváču a jste rádi, že jste rádi, jo. To je právě ten rozdíl, no. Tady je opravdu o tom, abyste se vyblbili, dá se říct, jo. DayZ je přece jen trošku vážnější a tady to je ten typ hry, kterou bych fakt chtěl vidět v online, to by bylo super. Nicméně, to asi ukáže až čas, já si myslím, že ty reakce na tu hru jsou víc než dobrý, takže jim to asi zaplatí nějaké jejich snažení a dost možná pak vyjde i trošku lepší fungující pokračování. Který by si to myslím, jako asi zasloužilo, protože to je fakt o to, že je to často nehratelný, jak je to technicky zprasený. Tak, tady odvezeme kámoše na základnu a budeme mít konečně někoho dalšího do party, protože nedávno jsem musel utratit zase jednu z holek. Skočil, to je boží. A sedí tam, jak kdyby jel někam na sraz, to bych se zabil. Já jsem vytáhl bouchačku a něco dělal, tyjo. Čekám, kdy vytáhne kytaru, tyjo, a rozjede tam Evu a Šaška. Tak, nejdeme, objedeme tady ty zátarasy. Šup, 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 hodím do sebe. Šup, šup, šup. Tak, za chvilku se zase setmí, takže nám to vyšlo akorát. To hraní v noci není nějak odlišný, ale jsem rád, že jsme to stihli takhle na ten den, protože byste z toho opravdu moc neviděli, jak jsem říkal, je to fakt šíleně tmavý, takže často máte problém se v tom vyznat i vy sami. Tak.
Odlezeme zásoby a uvidíme. Jasně, máme zase další lékárny a tak pojď, pojď s náma, Jacku. Tak, a tak když ho zachrání, tak on se k vám přidá a bude tam u vás. Nějak vám může posloužit, třeba my potřebujeme sehnat někoho, kdo se vyzná v zahradničení. Jo, aby jsme mohli zase tu, ten náš záhonek vylepšit, aby nám generoval trošku víc žrádla, aby jsme pak mohli zase vytvářet ten, to biopalivo a podobně. Takže je to prostě jedno navazuje na to druhý. Jo, takže v tomhle ohledu se to hodí. Já nevím, co tady kolega umí. Mrkneme se. Tady je naše dvorní lékařka. Sem. A tady už leží i Jimmy, nějaký raněný asi. No je vypadá spokojeně. No nevypadá moc živě, nebo jako nějak použitě. No ne, možná kousnutý, takže nám prostě ani za pár dní řeknou, jo, hele, ten je nějaký špatný, zabij ho. Jestli se chystá State of Decay 2, to nevíme, těžko říct, jako ta hra vyšla někdy na začátku června, PC verze ještě venku není a myslím, že výváři sami si budou asi chtít trochu odpočnout. Kdo ví, no, asi uvidí se podle toho úspěchu, no. Zatím na Xbox Live Arcade je to celkem... Je to jedna z nejpohávaných her. Tak, je to celkem jasný, tak uvidíme, jak ta PC verze a třeba se výváři sami ještě do toho pustí. Tak, tady ještě zachráníme ještě kámoše jednoho. Co se všechno dá postavit na té základně, to už jsme tak nějak jakoby, hele, postupně říkali. Zhruba. Já se mrknu, tady to je víceméně všechno, co jsme tam měli. Jo. Ještě naběhneme dovnitř, ať nás nepokoušou. Tam to ukážeme. My tady máme co? My tady, ježiš, pardon. My tady máme. Počkej, já nás takhle ještě vypnu nám kameru, abych to trefil, jak to bude tohle. My jsme nebyli třeba hru. Tak tady. Máme tady sklad. Tam samozřejmě můžete skladovat věci, když přinesete na základnu. Čím víc toho máte, tím díl ty zásoby vydržej, jídlo neschnije, můžete tam mít prostě náboje, munici, prostě čím víc toho máte, tím líp. Tady máme samozřejmě ten lékařský, tu laboratoř. Díky ní léčíte, že jo, nějaký nemoci, díky ní se mnohem jako míň objevují ty nakažený lidi, takže vám prostě všichni vydrží díl. Tady ta rádiová stanice vlastně, díky ní můžete vyhledávat další lidi, zásoby různých věcí, tady máme, že jo, náboj, jak už jsem říkal, stavení matroš a palivo. To vám prostě řekne, kde to je a na mapě vám to ukáže, takže vy to můžete jenom čas použít a no, tady máme. Za 9 minut nám řeknou, co kde je. Postele, jak jsem říkal, nebo tady jako skladiště, to už je víceméně podobný princip jako tamhle. Machine shop. Díky tomu vyrábíte právě tlumiče, molotovy, takže důležitý věci. Jo, když to nemáte, tak to najdete prostě v tom světě, ale takhle to prostě generujete a pak to najdete v těch zásobách, tam se to hodí. Škola nebo knihovna, díky ní můžete vlastně pak vymýšlet důležitější věci, pokročilejší, já nevím, třeba molotovy, víc nábojů a podobně. Takže to je jedna z prvních budov, kterou byste si rozhodně měli postavit, je fakt důležitá. Tady máme pak tu věž, ze který vlastně tady ten Zender, jak se jmenuje, střílí ty zombíky. Já tady mám jenom jednu, je to docela škoda. Samozřejmě v ideálním případě byste měli jenom ty věže, které by střílely prostě po všech, ale je potřeba dát prostor nějakému tomu vývoji a tomu výzkumu. Tady zase, že jo, to ta tělocvična a podobně. Tady máme ještě skleník, který zase generuje to jídlo. Jo. Takže to je opravdu dobrý. Tady máme parkoviště, kde si zaparkujete auto a ono se vám třeba přes noc opraví. Dobrý. To bych chtěl mít takovou garáž taky. Abych chtěl mít garáž, aby se objevilo auto vždycky. Tak, ještě tady skočíme, ještě než to utneme, tak skočíme pro tady toho našeho kámoše, který tam trpí. Tam něco hoří, jo, něco tam bouchá, nevím, co to je. Tady Dark Pranus 7, to je takový sice off-topic, ale ptá se, zda bude nový Carmageddon, ho to napadlo při sledování téhle hry, což chápu, zrovna teď třeba. Bude nový Carmageddon, mrkni na hry.cz, máme tam perfektní rozhovor s tvůrcem té hry, od Ondry Novotnýho, tak se podívej, vydali jsme ho někdy o víkendu. Ono vlastně, že Carmageddon teďka dostal ještě větší finanční injekci, takže by z toho mohla být celkem i slušná hra. Jo, možná. Jo, podle toho rozhovoru to znělo docela zajímavě, že vědějí, co dělají, že chtějí prostě z toho maximálně zábavnou věc, která bude, nebo která prostě půjde ve šlepějích těch předchozích dílů, tak uvidíme. Takže by se zrovna Carmageddon by si zasloužil docela dobrý pokračování, protože takhle kultovní věc tady asi dlouho nebyla. To jo. Tak, tady už někdo volá o pomoc, tady máme zase trošku jiný typ budov, nějaký kancly a podobně, vždycky jen najdete víceméně to samý, jo. Nečekejte žádnou šílenou divočinu. Tak zachráníme kámoše, odvezeme ho zpátky na základnu a bude konec. Oj, zle umři, tak. Tady ta naše holčina, jak vidíte, tak je velice slabá. Hele, šlo by nechat jí zemřít, tato by ti nemusela úplně vadit, ne? O, tak nechám jich chcípnout, no, uvidíme, co se stane. Tak bojuj, třeba aby tam ještě jsme viděli, jak to převtělování. Okej, okay. Tak no, to dodělej to. No, když takový člověk se nechce nechat zabít, tak najednou jim to nejde, chlapcům.
To je dobře, jít tam. Ale a zůstane tam v té hře? Nebo zemře? Víš, jako, že by tam třeba zůstalo jako zombička? Myslím, že zmizí. Myslím, že zmizí. Tohle to bylo docela dobře udělaný zombie U v té hře pro Nintendo Wii U. Kde v podstatě taky, že když vás jakoby zabili, tak jste se převtěli do dalšího přeživšího, ale jakoby tu předchozí postavu, která zemřela, tak se tam mohli potkat prostě jako, jakož to už zombíka. Hele, no, ještě, konceláš aj, achievement, tak super. Jedna z nás uděláš vejkačku, ty jo. Ty jo, dobře, jistě. Tak. Teďka se přepneme zpátky na tu... Teď se přepneme zpátky do základny a ty si vybereš postavu asi, že jo. Počkáme, snad. Až se to načte. Tak, Dubstep Cat. Tak, ale už právě hrajeme. Jestli to je Dubstep Cat, teda myslím, že to je Vojta nebo není. Ale no, úplně. Takže hrajeme za tady toho buče. Tak skoro přijde, ale tam pláče. Tak, a tady ten borec už má brokovnici nebo loveckou pušku. Já potřebuji najít našeho Bruce. Je naše výchozí postava důležitá. Tohle je velký kysák s tím. To já jsem ho už pětkrát zachraňoval, tak je dobrý. Tím, nic, ale pauzi to, hodíme to zpátky do studia. Hodinka utekla rychle. Jako voda. Jako voda. Tak se to viděli sami. No, je to na vás, jestli State of Decay jo, nebo State of Decay ne. Objektivní kvality tam jsou, přečtěte si tu recenzi, pokud váháte. Petr tomu dal 8 z 10. Pokud vás takovýhle hry neberou, tak vás pravděpodobně zajímat nebudou, s tím nic neudělá nikdo, ani ty vývojáři. Takže asi tak, měl bys tomu ještě něco dodat? Jenom, že je to technicky zprasený, to jste viděli sami, to je asi taková největší nevýhoda téhle hry. Jo, je to prostě čistokrevná zábava, absolutně bezmyšlenkovitá, je to prostě projíždění po městě, vykrádání baráku a nošení dříví do lesa, doslova kolikrát. Jo, takže myslím si, že dejte tomu šanci, není to vůbec tak zlý, jak se to může zdát. Pokud můžete, počkejte si na PCčkovou verzi, která bude nepochybně asi trošku odladěnější. Snad nevím, jestli o moc, ale asi to bude trošku lepší, přece jenom PCčka v tomhle hledu pořád ještě trošku benevolentnější. Třeba tady Extragrud píše, že si na to počká, že se mu to líbí, že to vypadá zábavně. Tak vidíš, Extragrudovi se to líbí. To jsem rád. To jsme rádi, jak už jsem říkal, těm z vás, co se to nelíbí, tak hrajte Last of Us, to má příběh třeba. A to je všechno. Já jenom ještě na konci, pokud se vám to video líbilo, tak dejte odběr, palec, choďte na hrej.cz, což je web, hrej.cz. Což je náš web, který vlastně jakoby tohle všechno umožňuje dělat, tyhle všechny videa. Je to hrozný zjištění, ale... Taky máme Facebook, taky máme Google+, taky máme YouTubeový kanál, kde jsou archivy všech prostě těchto z těch věcí. Pokud se ptáte, kdy co natáčíme, tak třeba na Facebooku, v hlavičce, v té fotce, tam je seznam. Máme kalendář perfektní, který si můžete importovat do Google kalendářů. Tam se to dozvíte taky. Stačí popátrat prostě na hry, na hry.cz, v novinkách, článcích, na hry TV v sekci, kde jsou ty videa taky. Tam se to určitě dozvíte a třeba se k vám ty videa dostanou rychleji. My víme, že to není úplně ideální, ale nový design je na cestě. Tam už se bude líp na to myslet. Už je nová doba, takže asi tak. Je to všechno, zítra nezapomeňte nás sledovat, 17 hodin budeme hrát Metal Gear Solid 1, bude hrát Jarda a Jirka, to bude retro a to bude poslední video tohohle týdne, který byl dlouhý, zajímavý a i nám se líbil. Mějte se hezky a hezký zbytek dne. Čau. Ahoj.